M podcast Jak odhalit onemocnění srdce? Díky moderním technologiím existuje celá řada neinvazivních, laicky řečeno nekrvavých vyšetření, které zhodnotí jeho funkci a strukturu. Vůbec nejčastěji se provádí tzv. echokardiografie, tedy ultrazvukové vyšetření srdce. Na oddělení neinvazivní kardiologie i jen loni provedli zdravotníci 17 607 takových ultrazvuků. Co nám od srdci mohou povědět a jaké jsou další neinvazivní způsoby, jak se k srdci dostat na kloup? Odpoví lékař Martin Kotrč, který má v IKEM problematiku takových vyšetření na starost. Od mikrofonu IKEM Podcast zdraví Barbora Brunslíková. Dobrý den. Dobrý den. Jak takové ultrazvukové vyšetření srdce probíhá a na co se má pacient připravit? To základní ultrazvukové vyšetření, transtorakální, teda přes hrudník, je v podstatě velice neinvazivní, jednoduchá metoda, kde pacient akorát musí obnažit vrchní polovinu těla. A pokud je to pacient ambulantní, teda a, přichází z domova, je mobilní, tak my ho dáváme do určité specializované polohy, kdy to srdce je lépe vidět. A to srdce vyšetřujeme. Pokud je to pacient hospitalizovaný, třeba intubovaný nebo v těžším stavu, tak samozřejmě trošku to vyšetření modifikujeme. Je lepší, když je možnost spolupráce s pacientem. Vyšetření probíhá v podstatě v průběhu asi 15-20 minut, záleží od tíže základního onemocnění. Pacient leží na levém boku v takové docela pohodlné pozici, levá ruka je pod hlavou, pravá podél těla. Tím vlastně v této pozici se nám levá plíce mírně odsune a ukáže nám více srdečního stínu. A my vlastně přikládáme sondu, která nehřeje, nepálí, nebolí. Občas, když pacient má trošku korpulu, větší tělo, tak musíme přitlačit, nicméně je to víceméně nebolestivé vyšetření. Nic nebolí, kdyby jsem nějak tlačila, tak řekněte komora 61, zadní stěna je 11 a zhluboka se nadechněte na sem. Tak já vám dám na otření, můžete se posadit. Co vám může odhalit toto vyšetření? Uh, ultrazvukové vyšetření uh, se zaměřuje zejména na uh, vlastně aktuální funkční stav v srdce. To, co může odhalit a co je nejčastější otázka, s kterou se potýkáme, je, jaká je funkce srdce, zda ta pumpovací schopnost srdce je normální, takzvaně ejekční frakce je normální. Dále se zaměřujeme na chlopení vady, to jsou jak vrozené, tak získané během života, zejména ve vyšším věku. Díváme se na jak levostrané, tak pravostrané chlopení vady, redu regurgitační, to znamená nedomykavé, nebo stenotické, kdy ta chlopení zúžená. Kromě chlopní posuzujeme i vlastně ostatní struktury, jako je perikarte, osrdečník, který může obsahovat patologickou tekutinu. Díváme se na hemodynamický stav srdce, protože díky vlastně doperovským metodám a nynějším schopnostem ultrazvukových metod my jsme schopni se zaměřit i na vlastně plicní hypertenzi nebo tlakové poměry v plicích a v srdci samotném. A pak velice raritně, ale taky se setkáváme s otázkou, zda je cizí útvar srdci, a to je zejména od neurologů, pacientů, kteří prodělali embolizační cévní mozkovou příhodu. My hledáme u pacientů v podstatě zdroj této embolizace, a buď to může být trombus sražení na srdci, anebo patologický zkrat v srdci, který se nachází skoro až u 10 populace. A takovýhle patologický zkrat může být vlastně důvodem, proč k té embolizaci došlo. Jaká další vyšetření můžete pacientům nabídnout a kdy vlastně se přistupuje k nim protože to tohle echo je úplně nejčastější a asi jako vlastně nej, nejčetnější. Ano. Tím, že je velice široce dostupné. U nás v máme výhodu skutečně velmi dobrého vybavení jak kvalitou tak i počtem u nás ultrazvukové přístroje echokardiografii se nacházejí nejenom u nás na neinvazivní kardiologii, ale v podstatě na každém kardiologickém oddělení, kde jsou dispozici v podstatě okamžitě při akutních stavech. Uh, toto vyšetření teda je víceméně levné, je opakovatelné nesčetněkrát proti takovému CT, které je zatíženo větší uh, rizikem kvůli radiaci nebo magnetickou rezonancí, která sice přináší víc informací, ale je nákladnější a zabere víc času. Toto vyšetření, pokud nám nezodpoví tu základní otázku, to znamená to, co se nás zeptá buď kolega kardiolog nebo někdo z ostatních specializací, tak můžeme nabídnout novou echokardiografii. Ta je semi to znamená, u ní se takzvaně laicky řečeno poliká sonda ultrazvuková a my z jícnu dokážeme vyšetřit srdce a trošku jiné struktury. Pak pokud je otázka funkční, to znamená, pacient má nějaké zátěžové potíže, ale klidové echokardiografické vyšetření je normální, tak zkusíme vlastně evokovat nebo způsobit tu zátěž buď na kole nebo na běžícím páse a hodnotíme ty, ty dynamické změny srdce vlastně při zátěži. Uh, buď to může být uh, fyzická zátěž, teda to kolo, anebo uh, zátěž uh, farmakologická, kdy my dáváme látku, která se jmenuje dobutamin. Dobutamin je jontropně pozitivní látka a v podstatě jakoby uh, simuluje tu zátěž pro srdce, které musí zvýšit svoji frekvenci a svoji, a uh, svoji pumpovací schopnost a my u ní sledujeme, zda pacient nerozvine nějaké známky patologie. Kromě těchto základních vyšetření u nás na neinvazivní kardiologii samozřejmě děláme ergometrii klasickou, která ale nemá se zobrazovacími metodami jako takovými nic společného. Tam je zejména hodnocení EKG změn při zátěži a změn krevního tlaku. No a pak u nás v IKEM máme možnost samozřejmě magnetické rezonance pro naše pacienty kardiologické a CT, jak koronarografie, nativní CT, hodnocení chlopení hvat. A pak jsou to ještě scintygrafické metody, které zejména se zaměřují na hodnocení rizika ischemické choroby srdeční. Můžeme vysvětlit našim posluchačům, co to je, co to znamená? Uh, Scintygrafie nebo jednotlivé ty vyšetření. To scintygrafie. Scintygrafie. Je to radionuklidové vyšetření, kde. Uh, srdce jako žijící orgán se živými buňkami, potřebuje k své, svému metabolismu, svému životu a vlastně substrát. Tímto substrátem je cukr, glukóza, když je tak, tak takáto glukóza vlastně uh, značena nebo uh, je, uh, obsahuje určitý radioizotop, tak speciální kamerou, kterou uh, vlastně máme, můžeme sledovat uh, tento metabolismus uh, v okolí srdce. Uh, pokud je tam nějaká porucha. Buď v zásobení krví, anebo je tam už přímo mrtvá tkáň, což vydáme někdy po infarktu myokardu, tak táto část je bez metabolismu, v podstatě laicky řečeno nesvítí, a my jsme schopni na ty synkety odhalit ji v klidu, ale i při zátěži. Pokud je tam rozdíl toho metabolismu nebo vůbec chování té tkáně při zátěži a v klidu, tak máme vyslovenou suspekci, podezření, že tam je nějaká tepna, která při zátěži míň dokrvuje srdce, takzvaně stenotická tepna, která není schopná pokryt potřebu srdce při zátěži. Vy jste tady zmínil celou škálu vyšetření, takže ta otázka nebude asi jednoduchá, ale můžeme třeba říct, že na některá ta vyšetření je potřeba se nějak, aby se ten pacient dopředu třeba připravil, aby než sem přijde, tak aby třeba držel nějakou dietu nebo něco jedl nebo naopak nejedl. Vy jste mluvil o tom, že tady na místě třeba někde se dávají nějaké léky, ale je něco, co je potřeba udělat kvůli některému z těchto vyšetření, když pacienti na něj půjdou, musí něco udělat oni? Určitě, kdybychom začali od toho nejjednoduššího vyšetření, od konvenční echokardiografie, někdy je to docela zvýhodově, když se pacient usprchuje. Přece jen jsme docela v úzkém tělesném kontaktu, to samozřejmě říkám s nadsázkou, zde žádná příprava potřebná není. Pokud mluvíme už o těch jakoby rozšířených aplikacích echokardiografie, to je zátěžová echokardiografie, zde pacient vzhledem tomu, že je v určité atypické pozici a snažíme se ho vybičovat do maxima, tak necháváme nalačno alespoň dvě hodiny, aby v případě zvracení nebo aby nedošlo k zvracení, což se nám zatím nikdy nestalo, nicméně různí lidé různě reagují na zátěž a samozřejmě máme klienty, které, u kterých se předpokládá patologie. U jíc nového kardiografie je potřeba mít žaludek prázdný, tam to riziko zvracení je větší. <kly> tedy necháváme je minimálně 4 hodiny nalačno nejíst a nepít. U těch zátěžových metod obecně se nedoporučuje užívat léky, které potlačují nebo snižují frekvenci srdce. U nás v kardiologické vlastně plénu to je zejména beta blokátor, který je základním a velice důležitým kardiologickým lékem ve snížení morbidity a mortality u pacientů třeba s chemickou chorobou srdeční, ale nám právě při zátěži trošku snižuje tu maximální tepovou frekvenci, na kterou my se chceme dostat to prosíme pacienty, aby 24 hodin před vyšetřením vyloučili nebo vysadili takové léky. Jinak co se týče nějakých speciálních příprav, speciálně diety, není potřeba. Většinu léků akceptujeme. Některé z ergometrických, která zatěžují vyšetření, naopak se dělají při plné medikaci, abychom testovali, zda ta medikace skutečně dobře funguje během celé vlastně denní doby pacienta. To znamená jak v klidu, tak i při tom, co běží na tramvaj nebo kope na zahradě prostě simulujeme zátěž. Ale asi je důležité, aby vás ten pacient pravdivě informoval o tom, co všechno bere a to, nejen, to se týká nejen léků na srdce. Určitě, o, to, o, tom žádná. V podstatě pacient by měl přiznat absolutně všechno svému lékaři, protože ta hrozící komplikace pak komplikace pro něj, ne pro nás. To taková otázka trošku podpásová. Stává se vám, že pacienti, vždycky to říkal doktor House v tom seriálu, doktor House, že všichni lžou, stává se, že pacienti takzvaně zatloukají některé třeba léky nebo že kouří nebo takhle? A přijdete na to? Většinou zatloukají kouření, nebo říká se, že pacient vám řekne určité číslo těch cigaret denně, vy si k tomu máte připočíst alespoň pět dalších. A většinou léky spíš zapomínají, než by, než by je zatloukali. Občas, když, a máme to zejména s mladšími pacienty, pokud jsou v časovém presu a chtějí už mít to vyšetření rychle za sebou. Tak i zamlčí některé okolnosti, třeba ano, udávají od půlnoci jsem naláčno a vy při tom vyšetření zjistíte, že ne. Jednou se nám stalo, že pacient, ač tvrdil, že teda je víc než 8 hodin naláčno, tak po zavedení sondy začal vracet. Pro nás to je komplikace taková, že ten pacient pak musí být vyšetřován kvůli možné aspiraci. Ohrožuje sám sebe, ne nás. Já si kalhoty vlastně vyměním, pro mě to tím končí, nicméně pacient, pokud by vdechnul kus jídla, tam už hrozí riziko aspirační pneumonie, ten pacient musí pak na rengén, musí se docela bedlivě sledovat, zda něco takového se nevyvine. Takže spíš zapomínaj a jestli něco zamlčujou, tak jsou to právě ty zlozvyky. Teď několikrát ročně, například loni tři a třicetkrát děláte pacientům i zátěžové echo to je věc, to běhá někdo na pásu nebo jezdí na kole, nebo jak to probíhá? Evropským standardem je spíše ergometrie na kole. Ta anglosaská nebo americká kultura spíše má treadmill, teda běhátko. Snaha je těchto zatěžových vyšetření provést co nejvíce, zatím legislativa a vůbec způsob, způsob fungování v kardiologie v České republice Opomíjí tady ty doplňující vyšetření, je to i vzhledem, díky tomu, že v podstatě kardiologie v České republice jedná se jakoby z takových nejlepších nebo na nejvyšší úrovni v celé Evropě, mluvím teda z vlastní zkušenosti. To vyšetření, ač minulý rok proběhlo do 50, v minulosti se dělají častěji, to vyšetření indikované u pacientů, indikovanou pacientu, kde nejste si úplně jistá, zda ten pacient skutečně má kardiální potíže, nechcete ho rovnou poslat na invazivní vyšetření, kde se podává do žíly kontrastní látka, nebo je to rengenologické vyšetření, ale zase není to tak pacient nízkorizikový, že byste mohla říct, ano, je v pořádku a nebudeme ho dál vyšetřovat. Ono třeba echo, úplně klasický ultrazvuk neodhalí, vlastně některé ty vady až, až při té zátěži se opravdu ukážou? Přesně tak, tady mluvíme zejména o ischemické chorobě srdeční. Koronární zásobení my na ultrazvuku nevidíme. Můžeme vidět jenom jeho důsledky, pokud pacient má obstrující stenózu, to znamená zúžené tepny, které můžou být významné, tak v klidu, kdy ta potřeba krve pro srdce je nízká, nemusí být žádné poruchy kinetiky, to znamená stažlivosti srdce, nemusí se vlastně vytvořit tzv. ischemická mitrální regurgitace nebo jiné, jiné patologie. Naopak, když ten pacient se zatíží a ta potřeba srdce vlastně pro okysličenou krev je vyšší, tehdy, až ta stenóza se stává funkčně významnou, srdce nebo části myokardu s jsou nedokrvené, dochází k poruchám stažlivosti, to srdce snižuje svoji ejekční frakci, někdy se vyskytují k tomu i chlopení vady a to jsme právě při ty zátěži schopni odhalit. Zde jsme tři fáze, klidová, zátěžová, odpočinková. Postupně vám bude přibývat zátěž. Od té úplně minimální, každou minutu to poskočí na vyšší a vyšší zátěž a vy prostě budete šlapat, dokud to bude. Připravený? Ano. A můžete šlapat teď. Někde mezi tou 16. a 17. Možná bych to maximum ještě chvíli vydržel. Vy jste hovořil o tom, že by bylo fajn, kdyby se těchto vyšetření dělalo víc. Určitě. U jakých pacientů třeba by to bylo hodné U mladých lidí? Nebo jsou to všechny věkové kategorie? Je to... Trošku k tomu potřebu, potřeba zanést Filipa nebo správné klinické uvažování. Obecně my se, my se orientujeme podle takzvané přetestové pravděpodobnosti, což je taková velice jednoduchá škála rozdělena na pohlaví muž-žena, kde ženy jsou více chráněné proti ischemické chorobě srdeční, zejména v, v reproduktivním věku. Pak se řídíme podle samotného věku, to znamená, mladší pacient je méně pravděpodobný pro výskyt ischemické choroby srdeční, než je tomu v starší generaci. A pak přítomnost kouření, ano, ne. A to, co je ještě důležité, jsou známky klinické. Máme takzvaně typickou anginu pektory z bolesti na hrudi, která má svůj určitý charakter propagaci, projevuje se určitým způsobem, dá se odeznívat určitě způsobem a naopak máme k tomu atypické potíže, které třeba jsou často vázané na pohyb, na určitou polohu, to bývají častěji vertebrogení nebo bolesti vázané na dýchání, to jsou třeba tady v nynější době postcovidové -do, post syndromy. Pokud si dáme do vlastně tuto skladanku dohromady, na jedné straně máme třeba mladou ženu, která má bolesti respiračně vázané, ta má velmi nízkou přetestovou pravděpodobnost. Takového pacienta bychom samozřejmě neposílali rovnou na koronarografické vyšetření, ale na zátěžové vyšetření. Na druhé straně spektra máme staršího muže, kuřáka, který má typické potíže a ten naopak je už velice rizikový, ten rovnou by měli na koronarografické vyšetření. Mezi máme vlastně 50, ale 100 odstínů šedí. A u těchto pacientů bychom měli zvážit, co je přínosnější. Zda ho chceme zatížit třeba kontrastní látkou, nebo pacient třeba nemusí být schopný vůbec šlapat na kole, nemusí být zvyklý chodit, nebo nějakékoliv zátěž, to jsou pacienti třeba po ortopedických vyšetřeních, pak musíme hledat jinou formu. Tady jsou alternativy třeba CT koronarografie, která je teda výbornou alternativou. Nebo může to být farmakologická zátěž, farmakologické echo? A pokud ani to nemáme dostupné, tak samozřejmě za ta koronarografie je indikovaná. A s to i tak, že vlastně to zátěžové echo, kdyby se dělalo častěji, tak se možná i trochu ušetří, není to tak? Ano, na západě to takto funguje. Ten vlastně systém pojišťovnictví nebo těch pladeb je trošku jiný než je zde. Bohužel ač ta echokardiografie, pokud se dobře umí tak a má obrovský přínos pro další diagnózu a terapii pacienta, tak není tak dobře ohodnocena pojišťovnou, tak jak je k tomu třeba ve Spojených státech. Stejně se vlastně stejně je hodnocena i některé méně invazivní vyšetření. Ano, myslím si, že tady ten ekonomický vliv má, má svůj, svůj proč, které vyšetření se dělá. A teď otázka na závěr. Pacienti se nás na sociálních sítích velmi často ptají, jak se mají na to, které vyšetření dostat. Tady ve vašem případě je potřeba doporučení lékaře předpokládám. Určitě. Někdy se nám stává, že přijde požadavek, protože naše kontakty se dají najít na webových stránkách, že si pacient přeje celotělový sken magnetickou rezonancí nebo dosáhnu 40. 50. roku života a on vygooglil si vyšetření, které by si přál jelikož to není jenom o čase a vlastně prostoru, kterými věnujeme vyšetřování, ale musí tam být i určité rácio, pokud my vyšetřujeme v uvozovkách zbytečně jenom preventivně, pokud není jasná indikace, tak zase pacienti, kteří to potřebují, zejména třeba transplantovaní pacienti, kteří musí být bedlivěji sledování, tak jejich možnost vyšetření se odsouvá. No, v zdravotnictví ač kardiologie je na velmi vysoké úrovni, tak žádná z nemocní nic není nafukovací a nějaké čekací doby jsou. Takže pokud pacient má žádanku nebo vlastně požadavek od lékaře, může i sám zavolat k nám na recepci a s tohle platnou žádankou se objedná, nebo to může udělat přímo jeho ošetřující lékař, tam na specializaci nezáleží, může to být neurolog, praktický lékař. Pokud pacient nemá takovýhle požadavek, tím pádem se stává samoplácem, protože to je Vyžádané vyšetření a pojišťovna nemá důvod ho uhradit. Samozřejmě i to je možné, může se objednat opět u nás na recepci na takové vyšetření, ale nedáváme přednostní termíny. To samozřejmě přednostní termíny mají pacienti třeba onkologicky léčení, tam ta čekací doba je pod jeden týden. Děkuji vám. A díky vám tedy i posluchačům. Poslouchali jste Ikem Podcast s Martinem Kotrčem, vedoucím oddělení neinvazivní kardiologie. Hodně zdraví vám i všem posluchačům. Přeje Barbara Brunslíková. Naslyšenou. Naslyšeme, Děkujeme.